Tak, jsme na Doubravici u městečko Trnávka. Náš chroust Laďa Miller jde do vzduchu. Jak se cítíš? Já se cítím. Teď jsem tady zmatený z těch provázků. Už jsem dlouho nelítal, takže už jsem trochu zapomenul, co se má držet a nemá držet. Takže to tady takhle chytnu. Dobře. Máme tady, myslím, že fouká dneska tak třeba 2,5-3 metry. Měli foukat 4, ale to nefouká. Ale podívejte se nahoru. Jsou tam hezký kumuly. A chvilkama to přifoukne, takže si tady teďka počkáme. Radiátor asi zkusit. Ale máš... Froňo! Tak to bylo téměř bez rezervy, ale krásně. Tak Jirku v první pokus. A Doubravici. Odbrzdi to. Tak a pojď, autíky. Nádhera. Stoupá ti to nádherně, hele. Pořád jsi trochu nade mnou, pořád je to paráda. Thank you.
vole. No, ale hodně slabý teda. No, ale jako je to. Čekaj, tak já jdu takhle, nazadu. Okay.